získal celkem více než 20 medailí z velkých turnajů, jako jsou paralympijské hry, mistrovství světa a mistrovství Evropy. V současnosti Ivan reprezentuje extraligový sportovní klub Karvát Baní Havířov a ženy havířovské. Pozor, Ivan už je ženatý, letos 23. února si nasadil komout. Ivan Karabec. Tak a vy už sledujete, jak už jsem říkal, neskutečné umění jak Marka, tak Ivana za krásným modrým stolem. V příští sezóně už tedy v jednom týmu opět jako aktivní hráči. To je klasická Ivanova pálka. A vy můžete povzbuzovat. Tam dole, je to fajn. Ada taky jde na Malika, malinka. Ano, nyní můžete sledovat, že Ivan to ovládá. Pánví, je jenom výborný stolní tenista, ale i taky skvělý kuchař ve svém volném čase. Ale přátelé, chce to trochu se odvázat, povzbudit naše sympatické reprezentanty stolního tenisu. A právě na těchto dvou mužích můžete sledovat i to, že stolní tenis se dá hrát nejenom třeba do 30, ale i mnohem déle, i do 40. Pokud mám dobré informace, tak Petr Korbel, kterému možná jde už na 50, pořád ještě hraje. Tito pánové, kteří